všichni, že si vezmu mikrofon, kdyby ne. Slyšíte mě zároveň tam? Dobrý, tak jo. Tak já vás tady vítám po obědě, doufám, že jste se najedli, jste odpočatý a nebudete usínat po tom jídle, já to mám vždycky tak, že trošku se odkruje ta hlava, ale to nevadí, já nebudu zase až tak dlouhý, protože z pohledu systémového inženýra pro mě a softwarového ten přechod není vůbec složitý, v podstatě už teďkom probíhá. Takže pro mě jako technika, ty peníze vlastně mě jenom zdržujou a vždycky, když máme nějaký dobrý řešení, tak bychom ho nejradši otestovali a uvedli do praxe a pak se začneme bavit o tom, kdo to zaplatí a jak to bude fungovat a nějaký legislativní nesmyslné věci a už se to všechno prodlužuje a já bych většinou nejradši už odešel, protože my už máme technici vyřešeno. Technici se domluví velice rychle vždycky, jo? To je prostě meetingy, co jsem měl ve společnosti, co jsem dělal, tak to bylo na 20 minut maximálně, pak jsme 10 minut ještě dopíjeli kafe. A když jsme se potom bavili s našimi manažerama, generálním ředitelem a takhle, tak to byly meetingy na 2 hodiny, kdy jsme si odnesli nějaký úkoly, nikdo nic nesplnil na ten příští a bavili jsme se tam prostě o nesmyslech a my jsme tam jenom seděli a říkáme, proč tady vlastně jsme. Takže ta moje přednáška nebude stát dlouhá. Když se zamyslíme nad tím, jakým způsobem řídit ty planetární zdroje, tak ekonomika zdrojů navrhuje využít vědecké metody. A proč? Z jednoduchého důvodu, protože to funguje. Na základě vědy lítají letadla, jezdí auta, všechno, co tady máme, tak je na základě vědy. Jsou to ověřené postupy, každý je může zpochybnit, takže tam jako není vůbec co řešit. Ten obrázek si myslím, že to stimuluje velice pěkně, protože spoustu lidí má spoustu názorů, každý má nějaký svůj pocit a myslí si, že by něco mělo nějakým způsobem být, ale když pak opravdu jdete na to technické řešení a začnete se bavit v těch termínech a podle těch fyzikálních zákonů, tak tam přesto nejde vlak a tam je to jasně daný. Jo, takže vědecká metoda je nejlepší způsob, jakým způsobem by se daly řídit ty planetární zdroje, dneska už to funguje a ten vývoj jde prostě jenom dál a dál. Tady mám jenom lehce tak načetnutý v té ekonomice zdrojů, jakým způsobem by se ty zdroje asi tak řídily. Není to vlastně nic novýho, vlastně vezmeme jenom to, co je a zapomeneme na ty peníze, úplně zjednodušeně. Jenom na té pro ilustraci máme tady nějakou kybernetickou síť, která má veškeré informace v sobě. Na ČVUT se otvírá teď katedra města budoucnosti, kdy opravdu se začne simulovat město budoucnosti, mají už nasimulovaného operátora, který jim poskytne data samozřejmě těch lidí a oni se budou snažit modelovat ty situace, tak jak o tom mluvil třeba pan Staněk. My jsme dneska schopní a on to pracuje, aby jsme si namodelovali ty situace a začali hledat ty řešení. Takže máme nějakou kybernetickou síť, která samozřejmě za sebou má nějaký hardware, software, do tomu se dostaneme později. A máme tady lidi, máme tady výrobní linky, máme tady nějaké sklady, máme tady recyklaci. To je prostě uzavřený kolo, všechny jednotky se sebou komunikují, víme v reálném čase, kde co všechno máme a jakým způsobem potřebujeme distribuovat dál. K tomu využíváme energii, samozřejmě my hlásáme to, že nepotřebujeme pálit fosilní palivo, nepotřebujeme jadernou energii. Máme tady do solární, větrný, geotermální, můžeme využít vlny na moři, pak jsou další technologie, které můžeme použít. Primární důležitá věc je jedna, musíme být v souladu s přírodou a ta příroda musí být na prvním místě. Protože už pan Hošek o tom mluvil, pan Staněk o tom mluvil, asi už je všem jasný, že ten směr, který jdeme, ten neustálý vývoj a to spotřebovávání a neustálý růst té ekonomiky prostě není možný, protože ty zdroje na planetě jsou koneční. To je ten fyzikální svět a tady prostě pro mě jako technického člověka, inženýra, je to jasný. Prostě, když něco máte určitý množství a už dneska jsme spotřebovali 50, respektive všechno a už teď jedeme na dluh, no tak to asi nevychází fyzikálně. Takhle jednoduchý to prostě je. Takže samozřejmě musíme využít tu energii obnovitelnou, kterou máme v co největším měřítku. Takže přechodná fáze je domluvit se, ano, dává to smysl. A začneme teda nějakým způsobem posilovat ty naše zdroje tak, aby jsme respektovali to, že musí být ty zdroje udržitelné. Upouštět pomalu od toho uhlí, upouštět od těch jaderných elektráren. Ve Francii tam prostě mají 75% své spotřeby na jaderných elektrárnách, které jsou 30 let staré. Minulý rok proběhlo v tisku někdy v březnu, že agentury tady evropské začaly měřit radioaktivní látky v vzduchu. Nápadně jim to připomínalo, když byla havárie v Černobylu, takže to byl podobný izotop, takže se začali ptát odkud, zjistili, že to byla jedna francouzská elektrárna,
tam jim řekli, ne, všechno v pohodě, to byly jenom záložní diesel generátory na primárním okruhu jaderné elektrárny. Jenom řeknu, primární okruh jaderné elektrárny, tak má samozřejmě v sobě radioaktivní médium. Když je nafázovaná na síť, tak diesel generátory záložní stojí, protože kdyby se některý rozběhl, tak je to automaticky trip celý elektrárny a všechno jde do sejfu, do bezpečné zóny a odstavuje se elektrárna. Takže jsem lehce začal pochybovat, jak je to možný. Čekal jsem na vyjádření, nepřišlo. Ticho po pěšině. Samozřejmě umím si představit, jako kdybych se vložil do pozice jaderního bezpečáka, tak mě to velice zajímá, protože vím, že třeba když se rozbíhal Temelín, tak tam samozřejmě měli taky únik na primárním okruhu. Bylo to díky špatným svárům na primárním okruhu. Samozřejmě to nikdo nikomu neřekl, protože už bylo předtím, že se to nafázuje a začnou se vydělávat ty prachy. Takže to se udělalo, mlčelo se, vytutovalo se to a rozjelo se to. Takže když vím tohle z toho zákulisí tady, tak si ho přinesu do té Francie, kde mají 30 let staré elektrárny. Na jedné se stalo tohle, 75% energie máme zadaný elektráren. Tak co by se asi stalo, kdybych jim řekl, zavíráme a udělejte mi veškerý, tady ty trubky, co tady máte, veškerý sváry chci vidět prostě rentgeny, chci vidět protokoly, chci to vidět podepsaný od všech svařovacích inženýrů a máte na to 2 roky. A trvalo by to ještě daleko díl než 2 roky, věřím tomu, takže samozřejmě chápu, že se to ututlalo. Ale pro mě, než jsem ještě věděl nějaké věci, než jsem se do toho ponořil víc, tak jsem byl zastánce jaderné elektrárny, jaderné energie. Dneska už prostě je to zbytečný riziko, když vím, že té energie je opravdu spousta. Takže to je tak na okraj, jenom aby jsme si trošičku srovnali ty noty a zase, jak je v tom ten biznis, tak už to smrdí prostě. To se je prostě asi všem jasný a na nás teďko ne, aby jsme řekli ne a začali to dělat trošku víc smysluplně. Samozřejmě potom ještě do téhle sítě patří to, že máme nějaký doly, kde dolujeme ty naše suroviny, takže víme moc dobře, kolik toho vydolujeme, kolik toho asi máme, víme, kolik lidí na planetě máme, kolik toho asi tak uměrně sílí, směty, jo. Takže to jsou všechno data, s kterými se dá pracovat a opravdu technicky to není vůbec žádný problém. Samozřejmě bude to práce, není to ještě úplně připravený, ale už jsme velice daleko se dostali, takže já v tom nevidím vůbec žádný problém, aby jsme přešli na tom evolučním žebříčku dál. Můj kamarád tam sedí, Tomáš, tak to nazval jako evoluční nutností. Ten mi velice líbí, protože je to tak. Tady máme jenom nějaký ty dostupné technologie, Lucia už o tom mluvila, já to chci jenom malinko ukázat, co se za těma superpočítačem vlastně teda třeba skrývá. Jsou to samozřejmě mikročipy, desky, s kterými dneska jsme schopni vyrábět v těch automatických linkách, jede to tam prostě jako na běžícím pásu a to je ten hardware, který my potřebujeme. Ve většině případů už je dávno vyrobený, už někde stojí, už to dávno funguje, zase ho jenom využijeme, zapomeneme na peníze a využijeme ho smysluplně. Takže za mě je přechod hotovo, když si řekneme, že se nám to líbí. Za tím hardware potom stojí nějaký takovýhle diagramy, to jsou vlastně plány, když jsem dělal pro ABB, tak nějakým způsobem takhle jsme plánovali ty elektrárny. Tady máme prostě ty procesy, nějaký PI regulátory, který dělají ty regulace, to samozřejmě prováží té zpětní vazby. Tamhle máme diagramy, s kterými jsme si hráli a sestavovali jsme je. Takže jedna tepelná elektrárna má takovýhle místečků, dejme tomu 20 tisíc. Ale ve finále polovina z toho je jenom nakopírovaná, protože tam máte několik těch okruhů, které se kopírují. Když chcete větší výkon, tak jich zařadíte víc. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 línů třeba uhelných. Pak máte další plynové hořáky a to jsou všechno jenom nakopírované věci, kde změníte pár čísílek a těch signálů jenom, aby se to potkalo. Takže tohle už dávno všechno umíme. Takhle vypadá obrazovka třeba v těch řídících systémech pro operátora. Tohle tuším, bude nějaká voda chladící nebo zásobovací do kotle plynového, teda do kotle na uhlí, který má třeba 150 metrů a ta elektrárna. Ve finále je úplně jedno, jestli dodává 1 MW, 1000 MW nebo 2000 MW. Ten software je úplně stejný, akorát se toho rozkopíruje, když je víc. Hardware samozřejmě je to o trošku víc skříní, ale nemáte problém. Je to prostě mobilní, tak abyste to nadimenzovali pro ty ostrovní systémy třeba, aby to všechno sedlo. Potom tady máme globální informační síť, takže tady samozřejmě už to dneska funguje. Dneska, aby jsme dostali potraviny do Kauflandu, aby jsme si mohli tu zeleninu tam koupit, tak někdo to musí objednat.
někdo to musí naložit do toho auta, někdo to musí sklidit a toho všechno někdo musí vykomunikovat nějakým způsobem, takže ideálně přes tu globální informační síť, takže to zase všechno už dneska funguje. Takže ten přechod už se vlastně plynule děje, akorát zase tam je obrovský maras toho, kdy řešíme, co za to, faktury, daně, zákony, tohle se musí odvíjet, tohle musíme zaplatit a to je maras, který vlastně my ani nepotřebujeme. To jsme si my uměle vytvořili, protože si myslíme, že ty peníze vlastně mají nějakou hodnotu a že se bez toho neobejdeme. Ale my se neobejdeme bez té vody, bez toho jídla a bez toho, o čem se tady prostě už celou dobu bavíme. To je to, co my potřebujeme. Ne peníze, ne tyhle ty věci, kdy tam na nás manažeři řvou a my tam excelovskýma tabulkama dokazujeme, že ten zisk vlastně je super a vlastně zapomínáme na to, že ty výrobky děláme na 2 roky a ne na 30 let, jak to má vydržet. Já jsem třeba dělal ještě v ABB, ty jsme dělali tepelné elektrárny, pak jsem dělal ve Ferli, co se dělali v pantografii na rychlovlaky a tam jsem to krásně viděl. Obchodníci prodali, přišli z Indie, máme obrovské kši a všechno super a já jsem zjistil, že bez našeho vědomí technického jim prodali pantograf, který má nějakou věžku třeba plácnu 2 metry a jezdí 90 km za hodinu. Oni jim tenhle ten pantograf prodali na 160 km za hodinu a tu výšku jim slíbili prostě 3 metry. A já jim říkám, vy jste se zbláznili, to někoho zabije. No jo, my už jsme to prodali. Říkám, no to, ne, to nás nezajímá, to se nemůžeme podepsat prostě. No ale ten obchodník už svýmu řediteli vykázal, prostě mám tady kšef, super, za takovou cenu jsem podal pantograf, plácali se po zádech, no a skončilo to na to, že bychom jim řekli vůbec. A tohle to jsou lidi, kteří nám tady diktujou, říkají nám, co máme dělat a jak se to dělá a že oni jsou vlastně dobrý. Generální ředitel to byl prostě, jako bohužel nemám jiný slovo než prase prostě. Ten člověk neměl absolutně žádnou ústu. Vyhodil ty dělníky, kteří tam dělali ty pantografy, to je kusová výroba, kdy ty lidi tam ladili prostě šrouby tak, aby vyšly křivky, abyste se vešli do nějakých limitů daný normou, abyste měli dobrý přítlak. Aby vám to nejskřilo a nespadlo vám vedení, úplně takhle jednoduše řečeno. Takže ten přišel z automotiv, začal tam prostě házet ty svoje manažerské hesla, neuměl se chovat k lidem, žádný respekt, myslel si, že je Bůh ví co, nevím kdo, neměl mě moc rád teda, protože já těm lidem většinou to dávám najevo, že prostě takhle teda ne, jsme na tom všichni stejně, všichni jsme lidi a pojďme se nějak normálně domluvit. Pokud ne, tak na hrubý by to hrubá záplata prostě. Bohužel. No samozřejmě, ta fabrika jde teď z kopce, protože se vyhodili ty dělníci, kteří něco uměli, nahradilo se to agenturníma pracovníkama, kteří samozřejmě jsou levnější, takže naše ekonomické čísla na chvilinku se zvedají, ale samozřejmě já vím, že teď za 10 let, až přijde, no to ani ne, možná za 5, protože ten pantograf, o kterém jsem mluvil, tak já jsem dělal reklamace z Francie, co mi chodili, a ten pantograf by měl být designovaný na 30 let. Nějakou generální opravou v půlce cyklu, takže 15 let, je nějaká větší generálka výměna dílu a takhle, a mě po 5 letech se vracel šrot. To byl pantograf, který prostě chrastil, pružina prostě úplně nezvládala a říkám, no tak fajn, takže tohle nás čeká teďkom prostě za 10 let, ale to už nikoho nezajímá z těch manažerů. Ty jsi splnili tady svoje, vykázal nějakou činnost, vykázal nějaký zisk, takže ho popláceli po zádech, on za rok končí, půjde do další firmy, kde ho vezmou, jakože je fakt dobrý. No a v téhle firmě pak se ty lidi z toho prostě nebudou mít radost. Protože budou řešit ty reklamace, zákazníka nebude řvát, ty manažeři na ně budou řvát, že co jste to navrhli tady za systémy. A to je zase jenom ten kolo, to je zase úplně nesmyslné. Přitom se to dá udělat dobře, tak aby to vydrželo. Ale samozřejmě to stojí trošičku nějaký ty zdroje navíc. Trošku toho železa více tam musí dát, musí se to trošičku líp otestovat. Ale to jsou jenom technické věci, které jsou prostě velice snadno měřitelné a kluci v laborce byli velice šikovní a my jsme tam byli schopni ten pantograf udělat. Ale pak, když jsme jim řekli tu cenu, tak řekli, no za to my jsme schopni to prodat, to nám tam nevychází v těch našich číslech. Tak sorry prostě. Tak to je tak na okraji jenom z toho běžného života takového a věřím tomu, že to je všude. Obešel jsem pár firm a je to úplně všude stejný, takže prostě musíme to udělat jinak, prostě musíme to udělat my, ne oni nahoře, ale musíme to udělat my. Ty nástroje k tomu máme, automatické výrobní linky, ty roboti dneska, na druhou stranu ABB dělá úžasné věci, třeba ty roboty, které vám udělají kompletně auto, vysvaří vám ho celý, že ten svár je prostě perfektní a není vůbec žádný problém. Družice, ty už tady dávno lítají, všechno už to máme, všechno to používáme, takže zase za mě jako technický
přechodná fáze už je dávno probíhá, pojďme jenom zapomenout ty peníze a bude to daleko rychlejší. A pak to přijde tu exponenciálu konečně a jsme schopni velice rychle vyřešit ty problémy, o kterých jsme se tady bavili, technicky opravdu není problém. Problém jsou ty naše hlavy, že to nejde a to nepůjde a oni jsou takovýhle a já nemůžu, protože tohle opravdu ne. Opravdu je to začít u sebe, zamyslet se, zeptat se pro to, co můžu udělat, zapojit se, dát se dohromady a pojede to. Tady máme třeba další hierarchii, to už i pan Vašek tady měl, takhle vypadá třeba řídící systém elektrárny, nějaký to středisko, máte tam pár serverů, který propojíte do sebe, kabela má nějaká optika, aby to běhalo rychle, nějaký rozvadiček, kam nastrkáte ty karty, do kterých přivedete ty dráty z toho pole od těch zařízení, odzkouší se to od protokole, aby ta bezpečnost byla. Tady ta dokumentace dává tady smysl, že si máte nějaký pumpy, které jsou důležitý, tak si to všechno otestujete a odrazítkujete, abyste na to nezapomněli, že to je dobře, to ano, peníze už jsou nesmysl. Takže tohle je velice jednoduchý, tohle zapojit nám trvalo na elektrárně 2 měsíce, natáhnout kabely 3 měsíce, otestovat rok a máte teplou elektrárnu rozjetou. Ale je to nějaký čas, takže pak když se bavíme o tom, že chceme nasadit nějaký obnovitelný zdroje a takovýhle věci, tak musíme prostě počítat s tím, že tam bude nějaký ten časový delay, nějaká ta časový zpoždění. Takže čím dřív začneme, tím líp. Když se rozhodneme teďko, tak do toho jdeme, ale pan Hošek to ukazoval. Je to spousta práce, spousta projektů, projektování, spousta testování, aby to bylo bezpečné, aby jsme se nějakým způsobem toho mohli odrazit. Samozřejmě něco trvá to vyrobit, takže to jsou prostě 2, 3, 4 roky. Nám bude trvat, než tu technologii dostaneme do těch měst, dostaneme to do té přírody a dostaneme to mezi ty lidi. Doprava, nanotechnologie, samozřejmě autonomní auta, dneska už se testují, fungují, auto jelo 2 miliony kilometrů nebo kolik, než ho někdo naboural. Takže který člověk udělá 2 miliony kilometrů bez nehody? Jo, můžeme se bavit o tom, že nakonec to stejně nabouralo, no ano, tak jako nakonec se stejně všechno může složit, ale my můžeme to riziko prostě nějakým způsobem ohlídat. Udělat všechno pro to, aby to riziko bylo co nejmenší. Tady máme Skyway, Lucie o tom taky mluvila. Ty už mají teď prototypy, pan Fresco tam byl asi před 6 lety, mluvili o tom, ukázali to svoje město, jim se ten nápad líbil, sehnali investory a o 6 let později už mají první prototypy, který vlastně už jezdějí. Budou to nabízet do Indie, Indie chce nainvestovat asi 2 miliardy dolarů do té svojí infrastruktury, protože to máme v hrozném stavu, takže prostě ty technologie už jsou, ta přechodová část už jde, už to prostě se všechno pomalinku rýsuje. My bychom potřebovali, aby to šlo rychle, aby jsme to nemuseli čekat na to, kdo vyřeší investora, ukázat mu prezentaci, dává to smysl, jasně, prostě takhle. A on se teď bude rozhodovat, jestli teda nám tam přihodí nějakou ty miliardu, zeptá se na mě, kolik z toho dostane zpátky a za jak dlouho se mu to vrátí. A už se tam dostáváte do toho, pak si zapíšete smlouvy prostě právnický s nějakýma penálama a už zase ztrácíte další čas. A takhle pořád dokola prostě. Nanotechnologie, tady máme krásnou ukázku třeba toho, jak to může fungovat. Je to schopný ochránit člověka, nejenom, že můžete mít nějaký pracovní pomůcky, na který se vám nebude chytat bordel, ale může vás to ochránit, když se majznete třeba kladivem a takhle, prostě to nemusíte. Takže prostě ty technologie prostě jsou připravené, jsou už mezi náma, už se to běžně používá, ale samozřejmě zase je to v úvozovkách drahý, protože ten vývoj něco stál, museli jste zaplatit ty inženýry, museli jste zaplatit ty testy, museli jste zaplatit tu certifikaci a tu legislativu splnit, to všechno stálo peníze, takže samozřejmě investoři to chtějí zpátky. Takže to nemůžou dát všem. Přitom tyhle rukavice nebo cokoliv, o čem se bavíme, tak je vlastně jenom hromada železa, kterým ho máme spoustu. V těch městech starých, na státkách máme materiálu, že prostě se nám o tom ani nesnělo. My ani nemusíme kopat do té země, my sklidíme veškerý bordel, co jsme vyházeli do toho světa, ten si probereme, rozstřídíme a to jsou vlastně naše první zdroje, které můžeme hnedka použít a zároveň vyčistíme planetu prostě, takže ale to se bavím jenom o tom, že technicky by to šlo velice rychle. No. Pak samozřejmě, jak začneme řešit další věci, jako jsou ty peníze, tak už se dostáváme do jiných dimenzí a hlavně ten čas se natahuje a nemáme ho úplně moc. Výběh kvantovíčí, to je teď nová technologie, kdy se bavíme úplně o jiných výpočetních výkonech, než jsou dnesní superpočítače, takže zase
reálně procesovat ty data, které máme na té planetě, není problém. Už dneska to umíme. Víme, už jsme se o tom bavili. Zelenina jede tam, tamhle letí letadlo, někdo letí na dovolenou a všechno už to funguje prostě. A to jsou obrovský kvanta dat, který musí běhat mezi náma tady nahoře, si to ty lidi, vlastně už ani ne lidi, ale ty počítače si to přeposílat. Takže za mě přechodová fáze už je dávno v procesu. Bioinženýrství, další luxusní záležitost, tamhle pán pod kolem dolů nemá nohy, před 20 lety, kdy oni přišel, tak se rozhodl, že chce mít nohy, tak je má. Asi mu nikdo neřekl, že to nejde, tak to udělal. Nasadil je potom jedný paní, která byla 20 let na mozaiku, ta se rozplakala, protože říkala, že ty nohy cítí až na zem. Takže samozřejmě to napojení přes neurovou soustavu, převedený jenom ten elektrický impuls na ten neuroimpuls a všechno to funguje. Proč to nemá nikdo? Proč to nemají všichni? Kdo má nějaký problém? Je to pár drátků zase. Při retiskem vytisknete skele těch nohou, pár vodičů, pár drátků, připojíte to, noha už máme, už to někdo vymyslel, takže ty plány jen takhle vezmete, nahrajete to do mašiny a ta vám to vyhodí ven. Kolik jich potřebujete? 20, 30 tisíc nohou, tak tady je máte. Když se nebudeme ptát, kdo to zaplatí, samozřejmě takovýhle nohy. Mám kamarádku, která přišla o ruku, měla rakovinu, uřízlý ruku, fantomy, prostě obrovský bolesti, tak jí tady slíbili, že může dostat prostetickou ruku, která se ovládá nějak z druhého ramena, takže teď ani tady nikdo neměl, aby jí to ukázali, jenom jí to také vyprávěli, to by přišla asi na 1 000 000 korun, a nebo že může letět do Anglie, takže jí dají bionickou a ta stojí jenom 300 tisíc, ale musí si vzít sebou svého prostetika a ještě jednoho specialistu, teď nevím přesně kterýho. No a ty jí řekli, že ne, že se jim tam nechce. No tak nemá, nemá ruce, nemá nic, nemá ruku, prostě hod. Na ní je to drahý, 1 000 000 nemá, na to by měla nějakou prostě. Přitom to je tady k dispozici. Takže při té globální přechodové fázi, když se ještě bavíme, tak zajednou už je v chodu. Tohle je další příklad a ten se jmenuje internet věcí. Dneska už Google vyvinul systém, který je schopný ty věci mezi sebou propojit, tak aby ty věci si mezi sebou povídaly. Je to vlastně internet pro ty věci. Nás to vlastně ani netýká, je to právě platforma na to, aby jsme ji jenom vzali a takhle ji dali do toho města. Teď na ČVUT je město budoucnosti, takže to už se souvisí a tam si to všechno otestujeme tak, aby ty veškeré čísla 10 000, které jde jsou, aby si spolu povídali. Ty, kteří si se sebou potřebují povídat, tak si povídají. Zároveň vědí o tom, že jsou někde nějaké další věci a už to funguje. Už je to zase systém, který my takhle nemůžeme vzít a takhle ho nasadit globálně. Takže přechodová fáze během roku můžeme jet. Co se týká té lokální přechodové fáze, tak já to cítím tak, že je třeba takovéhle věci dělat v malém lokálně, domluvit se ty lidi dohromady, dát se dohromady a postavit si takovéhle ostrovní systémy. Za jedno by to ty ostatní lidi viděli, že to jde, za druhý to dává smysl, protože samozřejmě víme, kam ten systém směřuje a až se to stane, tak musíme být připraveni. Kdybychom to náhodou globálně nestihli, tak je to rozumný. Zase je to evoluční nutnost prostě být na to připravený, protože nevím, jestli to stihneme přesvědčit dostatečný množství lidí na to, aby jsme to zvládli. To je prostě realita. Řekli jsme si to tady, že si budeme věci říkat tak, jak jsou, a tohle je realita. Takže my prostě na Plzeňsku jsme se rozhodli, že si postavíme takovouhle komunitu, rozběháme to, otestujeme a dáme prostě ty plány veškerým lidem, který by chtěli, tak jim řekneme, takhle to můžete udělat. Samozřejmě čím víc lidí se připojí, čím víc zkušeností sdílené, tím rychlejší to bude. Takže kdokoliv by chtěl, jste zváni, ať už u nás, nebo se prostě můžeme vyzdílet ty informace a začít to budovat. Na čím více místech to bude, tím jenom lepší. Tím rychlejší pro nás, rychlejší postup. Je to prostě třeba udělat. Takhle třeba jsme si představovali, že tam u nás na Plzeňsku bychom chtěli, aby vypadalo to vzdělávací centrum, bude se nám líbí ta příroda. Takže to může být postavení z přírodních materiálů a může to být nabitý technologiema. Můžu tam mít tu obrovskou telku, můžu tam mít virtuální realitu, můžu tam mít veškeré ty technologie a veškerý ten komfort, na který jsme zvyklí a nejsem vůbec škodlivý té přírodě vlastně, protože akceptuju ty principy, protože tu přírodu jsme nějakým způsobem poznali, máme spoustu odborníků, kteří vědí,
jak to fungovalo, jak to funguje a jak nejméně bychom tý přírodě mohli překážet. Takže zase po technické stránce to je vyhráno. Samozřejmě v úvozovkách, má to svoje úskalí, je to spousta práce, ale to know-how tady je, ty chytrý lidi tady jsou. Čím víc lidí se dá dohromady, sdílejí se ty informace, tak je to jenom dobře. A to je vlastně i ten princip té ekonomiky zdrojů. Tvoříme společně, sdílíme informace, sdílíme všechno a to je ta cesta do budoucna, po který bychom se měli dát. Tady jenom lehce, tak co bychom tam asi chtěli potom ukazovat, protože tohle vzdělávací centrum bude sloužit i k tomu, aby jsme tu ekonomiku zdrojů přiblížili těm lidem. Cítím hlavně na Čechách, Slovácích a také tím, že jsme poznamenáni tím komunismem a většina chtěl někdo doběhnout, tak jsme ke všemu skeptický a prostě ty lidi, dokud to neuvidí, dokud tam nepřijdou, tak si teď můžu povídat, co chci, tak to cítím já, prostě, že to je. Takže potřebuji, aby ty lidi tam přišli a podívali se na to, že to běhá. A pak věřím tomu, že to nabere velice raketový nástup, protože uvidí, že to funguje, že si tam žijeme dobře, že nechodíme 40 hodin týdně do práce, ale že tam na to třeba děláme 4-5 hodin týdně, vystřídáme se, pořešíme si ty systémy tak, aby fungovaly a žijeme život. A věnujeme se té přírodě. Máme tady spoustu otrávených půdy chemicky, máme tady otrávenou vodu, máme tady špatné potraviny a to je všechno práce, které se můžeme věnovat. Ne tady pro manažery dělat něco, aby oni si mohli tam brindat to, co chtějí. Aby měli auta, aby měli vily a aby měli Bůh ví co. My to pro ně děláme, my jsme ti, kteří je nesou na těch ramenou. Bez nás jsou pryč. Když mi začali říkat ty naši manažeři, jako že mají takový pocit, že jsem moc v klidu a že nedělám, tak říkám, to si děláte srandu a proč to myslíte? No, protože nejsi ve stresu. Říkám, takže abych byl ve stresu, tak to pro vás bude znamenat, že dělám. No ne, to nesmíš takhle brát, my jsme mysleli jako něco navíc pro tu firmu. Říkám, jak navíc? Já jsem vám tady vyvinul nový ADD pro pantograf se subdodavatelem na základě reklamace italského kompresoru, který vůbec nefungoval, jsme vymysleli nový, tady ho máte, je o 1000 euro levnější na kuse a teď tady máte kšeft na 50, tak to je pro vás málo. No ne, no to si nedokázal jenom ty. Říkám, ne, samozřejmě, že ne, to byla práce toho týmu celkovýho. Ale prostě co po mně chcete dát? Tak už nevěděli, co by mají říct. Říkám, no tak já teď přemýšlím, jestli vůbec má smysl tady prostě pro vás dělat, protože jako, to je přesně úplně zbytečný. Jestli to víte dobře a líp než já, tak prosím, tady to máte. Tady máte ty výkresy, tady se v tom orientujte a tady si to navrhněte a otestujte si to sami, když jste tak dobrý a chytrý. Tak jsem dal odpověď a dělám teď tohle, protože to dává smysl. Nechci takhle navádět každýho, samozřejmě chápu, že máme všichni prostě nějaké svoje rodiny, nějaké svoje závazky a chceme prostě přežít, ale proto se dáváme dohromady, aby jsme si nějakým způsobem vytvořili i ten business model, protože je mi jasný, že nějaká přechodová fáze je, takže lokálně to uděláme tak, že postavíme tu vesničku, máme svůj stavební společnost, postavíme si to sami, takže to nebude za 4 miliony, ale za 2 miliony, bude to za materiál a za naší práci. Budeme to stavět dalším lidem, kteří prostě by chtěli, ať už zákazníkům, anebo těm dalším komunitám, ty to samozřejmě budou mít za úplně jiný peníze než klasický zákazník, ale veškeré finance a zdroje, které z toho budeme mít, si hezky prostavíme v té komunitě. A pak do další komunity, a pak zaměstneme další komunitu. Takhle lehce si myslím, když to úplně zjednoduším, tak by to mohlo fungovat. Protože potom už nepotřebujete. Ve finále, když máte postavený baráček, máte prostě zajištění potraviny, vodu a energii, tak vlastně už nepotřebujete od toho systému nic. Ale najednou tomu systému budete chybět. A co si počne ten systém, když najednou 10 000 lidí, 20 000 lidí bude chybět a nebude odebírat energii, nebude odebírat ty potraviny. No tak se začne nějakým způsobem chovat. Tak možná začne vyrábět lepší potraviny, aby nám konkuroval. To bude tamhle Michal mít přednášku o aponích farmách, tam se to dozvíte, jak to potom funguje a my je potřebujeme otočit. Oni si pak sami musí uvědomit, že vlastně asi by mohli být spíš s náma a pak dostaneme pěkně tu druhou vlnu, kdy opravdu ty finance, ve kterých ještě teda musíme žít, se investují tam, kam doopravdy by měly jít. Na ty inovace, na tu ekologii a na to, aby jsme se dostali z těch sraček, ve kterých jsme. Takže tady jenom pár věcí, hydroponní testování, akvaponní testování, bioinženýrství, nanomateriály, virtuální realita, to všechno může být v tom centru, aby ty lidi si na to mohli sáhnout, podívat se, vidět, jak to funguje a zjistit, že to ve finále vlastně není až tak složitý, když už to někdo vymyslel, zapojil a dá jim ty plány.
tady pár obrázků jenom, co tam bude, to už jsme viděli, budoucí rozvoj takovýhle komunity samozřejmě, je to neomezený, je to na těch lidech, jakým způsobem tam budou žít, budou si to tam tvořit oni, takže víme, že prostě samozřejmě si určitě budeme zlepšovat ten život, protože nechceme žít zpátky na stromech, je to o tom, být blízko přírodě, ale zároveň pomocí té technologie chci vytvořit ten vysoký standard. A hlavně mít ten čas na ten život, na ty děti, na to vzdělání, na to povídat si s těma lidma, když už si dneska nikdo s nikým nepovídá. Já chodím po ulici a každýho zdravím jak blbec a odpoví mi prostě 3 lidi z 10. 7 z toho kouká do země prostě a myslí si, že chci asi okrást, nebo nevím, jako co si myslí prostě, jo, ale... Všichni jsou vystrašení, já to chápu prostě, ale... Pan Staněk o tom taky mluvil, ta důvěra, to je ten klíč k tomu. Důvěra a spolupráce. A říkat si věci tak, jak jsou. I když to bolí, i když je to nepříjemný. Já sám to sobě ještě nemám úplně vyřešení, mám strach, jestli to zvládneme, ale prostě je to práce a je třeba teď a tady do toho jít. Protože tohle je náš domov. Celá planeta je nás všech. Takže si řekneme, zdroje na planetě jsou nás všech, pojďme inteligentně dát všem lidem, vytvořit ten dostatek, a uvidíme, co se stane. Neříkáme, že to je super systém, říkáme, že to je lepší, než to, co tady máme. Tak to je za mě všechno, děkuji.